Dej si hrušku. Haló, já jsem Xena, já vás vítám u tohle videa ze hry Gang Beast s mým kamarádem. What did he say? Nehrál jsem to ještě s kámošema, nemám dispozici kamarády. Jsem Sebasíkem, řekni ahoj. Ahoj. Chtěl jsem vás jen poprosit, abyste dali like a odběr a koukali na má videa, protože ten watch time je úžasný průměr na doba sledování. A to jenom dokecám, zapojďme na hru. Oh, jo, to je tohleto. Kde se šulina? Čau. Ty mě vidíš? Ne. Humoristo. Ne. Umři. Ne. Ne. Spadni. Ne. Vytáhni mě. Jo, pust mě. Pust mě. Ne. Já skočím. Ne. Ah, ne, ty jsi to jako pokazal, to není humor už tohle. Kámo, budeme kamarádi zase, budeme se pořádně to pohoupat. Počkej. Já se podržím, aby se mi nic nestalo. Pomoc? Jožo. Já se necítím. I'm dying. Help me. Drž mě. Držím. Tak se směje ho ještě v týře. Spadni. Ne, ty spadni. Pust co? Kámo, to je úplně jak... Au. Ne, to jako nevím, co zkoušíš, jaká se tě najdu. Oh, to jsem udělal já! Asi... A... Spadnu jsi? Ne, pomoc. Ne. Proč se to urvalo? Ne, nebyl. To ne! Jo! Ne. Jo! Oh, bráchu, já jsem se úplně lékal. Já jsem taky spadnul. Oh, taky jsem se potrhnul. Let's go. Gondola. To jsme se odnehráli ještě. To jsme nehráli. To jsme hráli. Já se tě držím. Já tě nepustím. To je moje dřívko a já si ho vezmu s sebou. Tak tak. Ne! Držou! Ne! Držím ťa! Nic spadne! Ne! A dokud, do sedmi hrajem, do sedmi hrajem teda, že jo? Do čtyř. Do čtyř. Asi. Čau. Čau. No, to jsem ti chtěl právě říct, no. Teď, teď. Ne! K parku s tebou. Já s tebe vezmu. Nepomoc. Jo, jo. Nepomoc. Au. Au. Jo, au. Ano. Kam já se nepustím. Určitě se budu drží. Jo. Jako fakt! Já tě nevidím! To je nějaký velký park. Furt se držíš, jo? Jo, let's go. Počkej, já nemůžu do vody teda, jo? Ne. Co jsi tam zrovna chtěl jít? Pust se. Spadni. Ty spadni. Hele, pochodnička! Jdeme ji naštívit. Jdi pryč. Jdeme do vodičky. Ne. Ne, víš o těch chovodnic, kámo. Vemte si ho! Vemte si ho, chovodnico! Vem ho! Vem ho sebou! No sebou ho vem! Ne! Ano! Oh. Ne! A pojď, kámo, ty jdeš. Ne! No, moje čapica! Jdeme? Ne! Mámo! A, pojdem za chovodničkama. Jau! Ty! Jo! Vemte si ho! Tohle si vemte! Jupi! Ne, vem ho! Vem ho! Mňaminky! Pomoc! Ne! Drž mě! Ne! Ne, kámo! Dobrý! Já byl na tebou! Nebyl! Já jsem taky předtím byl na tebou na to, jak se to jmenovalo. Jogogogobogo, já nevím, jak se to jmenovalo. Kámo, nemám ještě ani jeden bod, počkej. To je dobrý, to jsem vyhrál poprvé na tebou. A ty jdeš. Ne. Kul. Ne. A. Půjdeme tam jeden pod vodu. Proč ne? Zašel prostě koupat, ne, mámo? Green. Green. A ty jdeš do drtičky. Ty, tvoje máma jde do drtičky. A, jsi tady chytil, když nechci. Okay. Ty drtička! A pojď! Ne! What are you doing? Ne! Ne!
A jak mě mlátíš? Když držíš třeba levý a spamuješ pravý. Prostě spamuj tlačítka na myši. Konte... Oh, ne! No ne! Oh, ne, já jsem nespamil! Tak. Ah. Pust se! Oh, no, co to je? Ah. Já ti dám Ne! Jo! Jak ti to tam mačka, jak si to užívá? Ne! Hezky! Ty šášo! Roof. Jste mega dobrá. Tam pak naběhnou bodyguardi, když tak budem dlouho. Si nás vezmu, jo? A, ne, kámo, pusť tě, ne. Kámo, vexy ne, ty idiote. A, dolů. Ne! Jak jsi to udělal? What the fuck? Jaký knockout? Ne, tak to si pamatuju. A, nechtě! Ne! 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 Ne, ne. Ty jdete! Ne! Pojď! Tany! Jo! Ne! A tě to máme první! Co děláš, ty mladé? Ne! Ach jo, ten nejvíc. Ty máš bod? A jo? Ne, to jsem já, dobrý. Ne! Ne! Ty máš bod! Ne, jdeš se mnou. Ne! Oh jo. Jo, ne, to jsou rohlí, co rohlí. A ty jdeš kámo v oknem ven, ti říkám nahned. Oh, hell no! No, chytí se něčeho. Au. Magore. Oh, ne. Ne! Jo, fuck! Nemu vidu! Ne! Jo! Si mě umlátí, jo! Jo! Let's go! Poslední bod, kámo, kdo teď má, tak vyhraje. Yes. Au. To mě bavilo. Já nic neviděl, kámo! Jo! Tak, kde seš ty? Jo! A k čemu ti to je? Ahoj. Tady prostě chytím ze mě a tady budu. Kamu jak mi lítá. Oč! Ne. Pojď, dej mu pěnu! Bojuj! Jak se točím? Jo. Ne! Jo! Co to je? Tak se dávaj hlavičky, čum. Tak to jo. Čum, vidíš fotbal. Alej. A jo, sokr, alej. To je dobrý. Počkej, asi můžeme se normálně knockoutovat? Jo. Ne! Jo! Ne! Kámo, se líbí, že my vycvajtíme. A! Ne, jo! Ne! Ne! Byl. Co se stalo? Jo! Ne! Jo! Jo! Jo, pojď, ne! Au! Ty jdi pryč! Jau! Ne, jo! Ne! Ne! Jo! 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 Ne, počkej! Ne! A ty jsi vňochu. Ne. Kámo, ne, to nebude vyrovnaně. Ještě, jo, pojď. Ne! Jo, stavej! Ty šášu! Ne, stavej. Jo. Ne! Jo! Kámo, ne, protože to bude vyrovnaně. Ne. Jo. Ne! Jo. Ne! Co to je? Jak to? Pojď, ty dostaneš. Jau. Vem to! Nestavej! Ne. Au. Jau. Počkej, kde jsem? Jo. Ne. Jo, chci. Au. Dostal jsi knockout. No ty, blbče. Takže děkuji za
Takže děkuji, že jste koukali na tohle video. Nerusím, ale buď ticho, jinak ne, už nedám Fall Guys. Takže děkuji, že jste koukali na tohle video z Gang Beast, tady se Sebou asistencí. Můžeš něco říct, než to skončí to video. Ahoj. A jak jsem říkal, dejte like, odběr, koukejte na videa a čau.